Dobrý den. Vojenský průmysl rozhodně nestojí na místě. Výrobci nás neustále překvapují zajímavými a jedinečnými projekty. Dnes jsme pro vás připravili výběr 10 nejnovějších vojenských novinek na světě. Ion M640X. Jedná se o novou generaci taktického dronového systému. Vyrábí ho americký výrobce Teledyn FLIR. Nová taktická kvadrokoptéra je vybavena infračerveným senzorem s vysokým rozlišením pro lepší výkon a zřetelnost. V porovnání s ostatními drony této řady lze M640X nasadit pro celou řadu misí, včetně denního a nočního průzkumu, sledování, koordinace operací, pátrání nebo inspekce a také získávání přehledu o situaci pěchoty v terénu. Dron dosahuje maximální rychlosti 37 km za hodinu a vydrží létat 35 minut. Rozsah provozní teploty v okolí je od minus 20 do plus 50 stupňů. Funkce inteligentního sledování objektů taktického bezpilotního letounu umožňuje uživatelům detekovat a sledovat pohybující se cíle při zachování bezpečné vzdálenosti. Thor. Tento systém dokáže elektromagneticky vyřadit z provozu hejna dronů. Vyvinula jej výzkumná laboratoř amerického letectva. Zabývá se především vývojem a integrací leteckých a kosmických bojových technologií. Thor je vysokoenergetická mikrovlnná laserová zbraň se směrovanou energií určená k obraně leteckých základen. Do vývoje této technologie bylo investováno 15 milionů dolarů. Řešení obrany proti dronům využívá silný elektromagnetický impuls k vyřazení elektroniky v systémech bezpilotních letounů. Systém dokáže vyvolat téměř okamžitý účinek, když po identifikaci cíle odpálí tichou zbraň za méně než sekundu. Thor lze přepravovat letecky vojenským transportním letounem C-130. Kompletní nastavení systému zvládnou dvě osoby za 3 hodiny. Redback. AS-21 Redback je bojové vozidlo pěchoty navržené jihokorejskou společností Hanwha Defense pro australskou armádu. BVP poskytuje vynikající mobilitu a plnou ochranu proti balistickým, minovým, chemickým, biologickým i jaderným hrozbám. Nabízí také možnosti pancéřové ochrany od úrovně Stanag 2 do úrovně 6. Redback je vylepšená verze BMP K21, která je ve výzbroji jihokorejské armády. Australský model nese označení AS-21 Redback podle místního australského druhu pavouka. AS-21 je vybaven 30mm kanónem Bushmaster MK-44S ráže 7,62 s párovaným kulometem MAK-58 a dýmovými vrhači a dvěma vrhači Spike LR-2. Pohonná jednotka umožňuje vozidlu dosáhnout maximální rychlosti přes 65 km za hodinu a maximálního dojezdu 520 km za hodinu. Systém pryžových pásů instalovaných na BVP zajišťuje lepší pohyblivost v nerovném terénu. Dita a Zuzana. Samohybné houfnice Dita a Zuzana navazují na koncepci svého předchůdce VZ-77 Dana, který byl zkonstruován a vyráběn v bývalém Československu. Dělo Dita české firmy Excalibur Army je vybaveno standardním kanonem L45 ráže 155 mm s maximálním dostřelem 39 km s vysoce explozivní tříštivotrhavou municí. Zbraň poskytuje maximální rychlost střelby 6 ran za minutu, konstantní rychlost palby 5 ran za minutu. Kanon lze otáčet v rozsahu od minus 3 do plus 70 stupňů a natáčet o plus minus 60 stupňů. Dělostřelecký systém pojme 40 nábojů uvnitř věže. Dělo na plošině poháněné vozidlem Tatra 8x8 dosahuje rychlosti 90 km za hodinu na silnici a 25 km za hodinu v terénu.
Maximální dojezd je 600 km. Dokáže překonávat sklon až do 30 stupňů a boční sklony 15 stupňů, stejně jako svislé překážky vysoké 47 cm a příkopy s výškou 2 metry. Podle serveru Defense Express, který se odvolává na vlastní zdroje, jedná ukrajinské ministerstvo obrany o nákupu samohybných kanonových houfnic. Zároveň bude ukrajinské armádě brzy dodána slovenská samohybná houfnice Zuzana 2, která má podobné vlastnosti. Stejně jako její předchůdci je i Zuzana 2 postavena na kolovém podvozku Tatra 8x8. Vozidlo je vybaveno 155 mm houfnicí s hlavní ráže 52 mm a maximálním dostřelem 41 km. Automatický nabíjecí systém umožňuje 6 výstřelů za minutu nebo 16 výstřelů za 3 minuty. Dělo je také vybaveno novou pancéřovou kabinou a jeho věž se může otáčet o 360 stupňů. 2. června 2022 byl oznámen podpis dohody o dodávce 8 Zuzan 2 na Ukrajinu. I když ve skutečnosti byly tyto houfnice zakoupeny už v květnu a ukrajinská armáda absolvovala výcvik na Slovensku. Podle některých zdrojů jsou houfnice Zuzana 2 už na Ukrajině. Cerberus GLH. Jedná se o zdokonalený bezpilotní letecký systém, vyvinutý australskou společností Skyborne Technologies. Zabývá se vývojem robotických ochranných systémů pro taktické mise letecké podpory. Platforma je navržena pro provoz v náročném městském prostředí a může být použita k provádění vysoce přesných zásahů. Lze ji použít proti celé řadě cílů, včetně lehkých obrněných vozidel a pěchoty. Je integrován se 40 mm odpalovacím zařízením Skyborne Havoc, které lze nabíjet 5 projektily najednou. Bezpilotní letoun využívá k řízení letu systém umělé inteligence Athena AI. Je poháněn elektrickým pohonem, dron má dosah při přímé viditelnosti až 5 km a může vyvinout maximální rychlost 70 km za hodinu. Poskytuje účinný dosah palby až 180 metrů a jeho provozní doba činí až 30 minut. Z Family. Označení Z nese řada víceúčelových strojů určených především pro izraelské pozemní a bezpečnostní síly. Vyrábí je společnost Israel Aerospace Industries, dceřiná společnost firmy Elta působící v Izraeli. Řada vozidel zahrnuje taktické terénní vozidlo Zibar, průzkumné vozidlo ZMAK a ultralehké taktické vozidlo ZD. Vozidla jsou navržena pro provoz v nejnáročnějších podmínkách, mají vynikající schopnosti překonávání náročného terénu. Zibar a ZMAK mohou jet rychlostí přes 120 km za hodinu a mají dojezd 350 km. Třetí varianta může při rychlosti 110 km za hodinu dojet až do vzdálenosti 300 km. Rila 8x8. Společnost IAG je nesmírně hrdá na to, že uvedla na trh své první osmikolové obrněné bojové vozidlo Rila 8x8. Tento nejnovější přírůstek byl představen na veletrhu IDEX 2021 a byl kladně přijat odborníky z oboru i profesionály. Rila 8x8 může být pancéřována podle Stanag 4569 do úrovně 4. Díky 13-litrovému dieselovému motoru dosahuje výkonu více než 500 koní, rychlosti 105 km za hodinu a dojezdu 720 km v závislosti na podmínkách a stavu vozovky. Standardní konfigurace obrněného vozidla zahrnuje hlavní kanon ráže 25 až 30 mm s volitelnými kulomety ráže 7,62 nebo 12,7. Může být vybavena dalšími volitelnými doplňky, včetně hydraulického navijáku, kamerového systému 360 stupňů, kamery pro noční vidění, termovizního kamerového systému a systému protipožárního. Albatros. Systém bezpilotního letounu Albatros s dlouhým doletem nabízí americký výrobce dronů Applied Aeronautics. Dron s pevnými křídly je plně přizpůsobitelný. Může podporovat protiteroristické operace, ostrahu hranic, pobřeží,
protipirátské operace i sledování a monitorování perimetru. Standardní komunikační dosah dronu je 2 kilometry. Systém Cassia pro předcházení kolizím umožňuje dronu vidět okolní provoz a reagovat na něj, což pilotům na dálku poskytuje vysoký stupeň situačního povědomí a zvyšuje celkovou bezpečnost vzdušného prostoru. Albatros je poháněn plně elektrickým pohonným systémem. Ten je napájen litium-iontovými bateriemi s různou kapacitou v závislosti na jeho maximální vzletové hmotnosti. Bezpilotní letoun je za letu téměř neslyšitelný. Dosahuje maximální rychlosti 129 km za hodinu. Maximální dolet je 250 km. Banshee Jet 80+. Je součástí rodiny vzdušných terčů Banshee, které vyrábí britská společnost Kinetic Q, zabývající se obrannými technologiemi. Vzdušné terče se používají k simulaci hrozby různých pilotovaných a bezpilotních systémů, včetně stíhaček, bezpilotních letounů a řízených střel. Řada terčů Banshee se používá především při provozních zkouškách zbraňových systémů. Královské námořnictvo testovalo starty dronů z letadlových lodí, jako je Queen Elizabeth, v září 2021. Bezpilotní letoun je poháněn dvěma plynovými turbínovými motory. Každý poskytuje tah odpovídající 45 kg. Kombinovaný dodává dronu rychlost až 200 metrů za sekundu nebo 720 km za hodinu. Rychlost startu vzdušného terče je zhruba 45 metrů za sekundu a závisí na užitečném zatížení. Dron může dosáhnout do letu více než 100 km za hodinu a maximální výšky 9144 metrů. Dokáže zajistit řízený let na moři v minimální výšce 5 metrů. SEMA. Autonomní podvodní přístroj SEMA je přenosný výcvikový terč vyvinutý francouzskou společností RTSIS, která se zabývá podvodní robotikou pro potřeby výcviku v protiponorkovém boji a střelbě z torpéd. Nový akustický terč lze vypustit z různých platform, včetně vrtulníků, protiponorkových vozidel, lodí a ponorek. SEMA je snadno ovladatelné podvodní zařízení, které nabízí řadu možností akustického výcviku. Cvičný terč je vybaven softwarem, který umožňuje vizualizaci navigačních tras a vzorů. Nabíjecí terč SEMA na baterie poskytuje 10 hodin výdrže při rychlosti 7 km za hodinu a 1,5 hodiny při rychlosti 28 km za hodinu. Navigační funkce v kombinaci s určováním polohy pomocí GPS zajišťují optimální podmínky pro určení polohy na povrchu. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, napište komentáře a brzy se opět uvidíme.